Projekt Domy Dubňany vznikl s jasným cílem přinést kvalitní, dostupné a pohodlné bydlení lidem, kteří chtějí žít na jihu Moravy bez kompromisů. Dubňany jsou město s duší. Příroda, vinařství, tradice i perfektní občanská vybavenost. Projekt Domy Dubňany vznikl s jasným cílem přinést kvalitní, dostupné a moderní bydlení lidem, kteří chtějí žít na jihu Moravy bez kompromisů. Dubňany jsou město s duší. Příroda, vinařství, tradice i výborná občanská vybavenost. Právě zde jsme našli ideální místo pro vytvoření komunity, kde se potkává klid, prostor pro rodinu a jistotu moderního života. Každý dům je navržen s ohledem na úsporu energií, dlouhou životnost a pohodlí. Díky tepelnému čerpadlu, podlahovému vytápění a promyšlenému dispozičnímu řešení nabízí domy nejen komfort, ale i chytré a ekologické bydlení pro budoucnost. Poznejte náš projekt na webových stránkách a domluvte si osobní schůzku.